Madame Romansky? Helena Romansky. Kdo jste? Co chcete? Promiňte, že vás vyrušuji, madame. Jmenuji se Kate Walkerová a posílá mě za vámi Frank Malkovich. Malkovich? Ten starý všivák? Jste jeho příbuzná? Ne tak docela. Je blízkým přítelem mé matky a řekl mi, že bych vás tady v Aralbádu mohla najít. Jsem Američanka, právnička. A čemu vděčím za vaši návštěvu? Asi to musí být něco moc důležitého, když jste sem vážila cestu z takové dálky. Ano, to je. Mám na starosti jeden velmi choulostivý a naléhavý případ. Právě jsem... Později, drahá, později. Z těchto hotelových masek mě začíná bolet hlava. Musím se vrátit dovnitř do hotelu. Byla byste tak hodná a zazvonila na mého sluhu? Na sluhu, ale... To jste zase vy? Jak jste se sem vůbec dostala? Okamžitě odsud zmizte. Nezlobte se, ale já nutně potřebuju najít. Madame Romansky, moc se omlouvám. Nechápu, jak se jí podařilo sem proklouznout. Člověk může hlídat sebe líp, ale vždycky se nějaký podobný ničema najde. Už se to nebude opakovat, to vám slibuji. Bude odsud pryč dřív, než řeknete, doufám, že vás příliš neobtěžovala. O, Felixi. Nebuďte takový nabručený medvěd. Tato žena je mým hostem. Vaším hostem? Ale to přece není možné. Před 3 hodinami vás ještě ani neznala. Buďte sticha, Felixi. Ještě tu někoho urazíte. Madame Romansky, poslouchejte mě. Tato šílená ženská se před chvílí snažila zničit fontánu. Kdyby nebylo mého rychlého... Řekla jsem snad, abyste byl sticha. Chovejte se prosím k slečně Volkrové jako k mé přítelkyni. Nechci slyšet žádné hloupé připomínky. Ano, naprosto, madame Romansky. Tak se mi to líbí, Felix. Můžete jít. Zdá se, že k funkčnosti tomu ještě něco... Tak co je s Jamesem? Jede sem pro mě nebo ne? Neříkejte mi, že jste ho ještě nezavolala. A moje... Nemá smysl se s tím teď. Jamesy, na co ještě čekáte? Neříkejte mi, že jste ten zvon neslyšel ani tentokrát. Zvon skutečně zvonil,
ale venku je až moc větrno. Není liž pravda? Jo. Fouká tam docela silně. Ale co to... Madam to nechápe. Říká, že automaty nepotřebují žádnou ochranu. Ale mému mechanismu se solné větry nezamlouvají. Bojím se tam ven jít. A nepomohlo by, kdybyste si nasadil moji masku? Ale jistě, že ano. Potkala jsi, myslím, tu Helenu? Jaká je a pamatuje se? Čau, mami. Jo, jasně, potkala jsem ji. A doopravdy žije v Aralbádu. Ještě jednou za mě Frankovi poděkuj. Budu na to pamatovat, zlato. A jaký je Aralbád? Možná by mě tam Frank mohl jednou vzít. Je to klasické přímořské letovisko, mami, ale už nevypadá tak jako dřív. Určitě by tě zklamalo. Asi máš pravdu. A kdy se vlastně vrátíš domů? Už se to tam vyřídila? Ještě ne, mami. Toho dědice jsem ještě nenašla a bez něj nemůžu případ uzavřít. To s Helenou Romansky byla jen taková vedlejší záležitost. Poslouchej, zlato. Mám z toho pocit, že jsi se dostala do slepé uličky. Proč se nevrátíš domů a neřekneš šéfovi, že žádný dědic prostě neexistuje? Ty jsi udělala všechno, co bylo v tvých silách. Jestli chceš, zavolám mu sama. Mami, prosím tě, nepleť se do toho. Za hledání Hanse Vorarlberga jsem jednak placená, ale taky ho chci najít sama kvůli sobě. Upřímně, jsi stejně tvrdohlavá jako tvůj táta, ale nestěžuj si, že jsem tě nevarovala. Neboj se, nebudu. Je mi velkou ctí, že vás poznávám, madam Romansky. Ale? Lidé o mě pořád ještě... Samozřejmě, každý mi vyprávěl, jak jste byla úžasná a že jste patřila mezi ty nejlepší zpěvačky století. Oh, to patřila, drahá. Ale určitě jste sem nepřijala jen proto, abyste mluvila o minulosti. Jak už jsem řekla, jsem právnička a abych se přiznala, o klasické hudbě toho moc nevím. Ale poté, co jsem mluvila s panem Borodinem a Malkovičem, bych si vás moc ráda poslechla. Jdete příliš pozdě, mé dítě. Možná tak před 10 lety. A jak se vlastně má můj drahý Frank? Ještě pořád jsem na něj naštvaná, že odjel do Ameriky jen tak, bez rozloučení. Neurazte se, ale podle mě ti vaši kovbojové nemají pro skutečnou hudbu cit ani sluch. On už vlastně ani moc nespívá, jen jsem tam na nějakém charitativním večírku a tak. Ale nechává vás pozdravovat a vzkazuje, že vás má moc a moc rád. Rád? Oh, slyšíš to, Jamesy? Na druhé straně Atlantiku je někdo, kdo mě ještě... Já nikdy netvrdil opak, madam. No, a co ten druhý gentleman... Jakže se jmenuje Borodin? Ano, kdysi jste zpívala v Komkolsgradu a podle ředitele to bylo vskutku neuvěřitelné vystoupení. Kdybyste jen věděla, jak je z toho ještě pořád nadšený. Je to další člověk, který vás zbožňuje. Musím přiznat, že bych se moc ráda zas jednou setkala s jedním z mých největších obdivovatelů. Ale můj hlas... Madame Romansky, pochopte mě prosím. Kdybych vážně nepotřebovala vaši pomoc, nikdy bych vás z takové... Já vás chápu, drahá. Ale mé zdraví bohužel ne. A můj hlas jak by smet. Věřte mi, že to nikoho nemrzí víc, než mě samotnou. Musela jste mít fantastický život, tak vzrušující. O, víc než si jen dovedete představit. Zpívala jsem ty nejlepší melodie své doby v těch nejúžasnějších koncertních sálech po celém světě. Králové mi kynuli na pozdrav, princové se mi dvořili. Mužům se podlamovala kolena, jakmile uslyšeli první tóny mého hlasu.
hlasu, který dokázal roztříštit křišťálové sklo a lámat srdce. Mnoho srdcí. Tomu věřím. Jednoho dne vám ale nemoc sebere dar, který vám dal do vínku sám život. Můj hlas se začal vytrácet čím dál tím víc. Pak přišly migrény a s mým zdravím to šlo z kopce. Poslali mě sem, aby mě tyto lázně svým léčivým kouzlem dali dohromady. Původně jsem tu měla zůstat jen měsíc. Ale z měsíce se najednou stal rok, pak dva, tři. Ale podle mě vypadáte naprosto zdravě. Děkuji vám, drahá. To je zvláštní. Mám takový pocit, že se Hans Vorarlberg musel objevit i tady. Vy znáte Hanse Vorarlberga? Ne tak docela. Hledám ho kvůli jeho dědictví. Ale abych se mu dostala na stopu, musela jsem se trošku pohrabat v jeho minulosti. A díky tomu ho znám tak dobře, že ho považuji za svého blízkého přítele. Ale vy jste se s ním setkala osobně, že ano? O, ano, setkala. Slyšíš to, Jamesy? Kdybys jen měl možnost potkat Hanse, mého Hanse. O, bože. Co se s ním vlastně stalo? A kde je? Odpověď na tuto otázku se zajisté neobejde bez komplikací, madam. Je mi líto, ale to vážně netuším. Právě tohle je cílem mé cesty. Najít Hanse Vorarlberga. Proto se taky musím co nejrychleji vrátit do vlaku a odjet pryč z Komkolsgradu. A vy ho nemůžete najít bez vlaku? Ten vlak je jedním z jeho posledních vynálezů. Stejně jako strojvůdce Oscar. Mám pocit, že tihle dva by mě za ním mohli dovést. Slyšel jsi to, Jamesy? Mohla bych se s Hansem znova setkat. Snila jsem o tom celé roky. O, kéž bych jen mohla zase zpívat. Kéž bych jen byla v Paříži. Objednala bych si ten zázračný koktejl od George. Jen on ví, jak ho správně namíchat. Že ano, Jamesy? Ano, madam. Jak už jste v minulosti opakovaně zmiňovala, bez tohoto slavného koktejlu by nejspíš bylo vaše turné ve Francii zrušeno. Tomu nerozumím. Je to vskutku podivuhodný příběh, má drahá. Tenkrát, někdy v prosinci, bylo příšerné chladno. Toho večera jsem měla hrát v opeře Tatianu, ale hned ráno jsem ztratila hlas a málem jsem z toho zešílela. Dodnes nevím, jak se o tom George, barman v hotelu Moiritz, dozvěděl, ale přinesl mi svůj speciální koktejl. Netuším, co všechno v něm bylo, ale byl to hotový zázrak. Můj hlas se mi během chviličky zase vrátil. To je úžasné, přesně tohle potřebujeme. Namíchám vám ho taky. O, mé dítě, to je nemožné. George mi recept toho nápoje nikdy neprozradil. Bylo to jeho velké tajemství. Říkal, že je díky němu zcela nepostradatelný. No, tak ho budeme muset přinutit, aby nám ho řekl teď. Mému přemlouvání nakonec podlehne každý. Nechám vás a... Bylo... A bože, fuj! Z čeho jste pro Krista pána tu hrůzu vyrobila? Chcete mě snad... To je přece modrá Helena. Tak to tedy není. Modrá Helena měla barvu jako... Dobrá.
hotel Meritz? Tady recepce, přejete si? Chtěla bych mluvit s panem Georgem. Je ve vašem hotelu barmanem. Vydržte, přepojím vás k baru. Hotelový bar, dobrý den. Dobrý den, mohla bych prosím mluvit s Georgem? Georgem? Myslíte panem Georgem? Asi jo. Pokud vím, byl u vás v 50. letech barmanem. Je mi líto, ale musím vás klamat. Pan George už u nás dlouhou dobu nepracuje. Mohu vám snad já nějak pomoci? Slyšela jsem, že měl pan George recept na jeden úžasný koktejl a kromě něj nikdo jiný neznal přísady. Nutně potřebuji vědět, co do toho koktejlu patří. Je to záležitost života a smrti. Moc rád bych vám pomohl, madam, ale pochopte, starý George mixoval hromadu koktejlů. Čím víc koktejlů umíte, tím lepší jste barman. Ale než odešel, všechny tu pro nás zapsal. Když mi řeknete, jak se ten váš jmenuje. To právě nevím. Říkáte, že jich měl spoustu? Jasně, míchaný Paříž Peking, zelené tajemství, Boko Polo, modrá Helena, červená mamba. Helena! Ano, to bude on, modrá Helena. Dobrá, podívám se na něj. Modrá Helena, tady. Takže jedna dávka vodky, jedna dávka modrého kuraka, jedna dávka medu, trocha citronové šťávy a led. Nakonec to celé protřepat a máte to. Perfektní. Vřele díky, pane. Ani nevíte, jak moc jste mi pomohl. Bože, fuj! Z čeho to je... Tak to tedy není. Dobrá. Dobrý den, to jsem zase já. Mohl byste mi prosím ten recept na modrou Helenu nadiktovat ještě jednou? Ale samozřejmě. Jedna dávka vodky, jedna dávka modrého kuraka, jedna dávka medu, trocha citronové šťávy a led. A pořádně protřepat. Mám to. Díky moc.
Tak to ty... Dobrá. A bože, fuj! Z čeho jste pro Krista pána tu hrůzu vyrobila?